Ahoj, vítám vás u kanálu mého dne. Dneska si spolu uděláme takovej rychlej koláč jablečno-ořechovo-vanilkový. Budeme potřebovat půl hrnka mléka, hrnek cukru, hrnek a půl mouky, 2 vejce, půlku kypřícího prášku, asi 100 gramů rozpuštěný hery, 3 jabka, vanilkový cukr a pár ořechů. Tak mám nakrájené jablka, nasekané ořechy a ještě přidám nahoru jahody. A teď to těsto. Ten cukr, mouka, mléko, to rozpuštěné máslo, vejce, tak ho jenom zamíchat, vymazat plech, nazdobit to a dát to pít na 180 stupňů asi těch 45 minut. Tak jak to budu mít hotový, tak jsem zase zpátky. Tak rychle jsem zpátky, zapomněl jsem říct, že jak to budete míchat, tak půlku kypřícího prášku a lžičku vanilkového cukru do těsta a ten zbytek můžete nahoru na ten posyp. Tak nazdobeno už mám, už jenom přidám vanilkový cukr a hodím to do trouby. Tak a mám hotovo, pekl jsem to na 180 stupňů nějakých 40 minut. Ještě to něčím ozdobím, tady mám takovou kravinu. A mám tady ještě sušený jahody, tak asi ještě ty tam dám. Tak. A hotovo. Nezapomeňte prosím na odběr a srdíčko, budu moc rád.